sítě. Užijeme a bylo odstartováno. Ženy ze Žďáru provádějí v požární útok a uvidíme, jak si vůbec. Takže hasičky ze Žďáru určitě si zaslouží potlesk, měli Orlovice brzy, ale nestačili nastříkat včas. Čas 40:74. Je to čas, který je lepší, než měli v Mělenovicích, tam se jim to nevydařilo, vyloženě nepodařilo, jsem chtěl říct 57:90 měli tam. Dneska mají 40:74, já bych řekl, že to je asi největší vylepšení, které dneska tady bylo.